kurva nějak hodně stromů, ne teďka? Ty náboje, to je tragédie, no. To je prostě v prdeli. Aspoň mi ho nikdo nevyžral, tyhle. No jasně no, ty se tam budou teďka srážit jak trubky a... Oh, bože, všecko je špatně. Celá ta aktualizace vůbec neměla být. Nažer se. Error. Ne. Stál na prdel.